Ahoj arachňáci, tady Péťa z Arachnopark Worldu. Dneska si budeme povídat o rodu Poecilotheria. Konkrétně o druhu Poecilotheria Metallica. Je to druh sklípkaná, který pochází z Asie, z Indie, Srí Lanky. Je to druh sklípkaná, který se řadí mezi stromové sklípkany, proto je důležité, aby měli terárium situované na výšku. Je to druh sklípkana, který patří mezi toxicky významný, jelikož jejich jed napadá nervovou soustavu. Také byste měli už kvůli tomu přistupovat k těmto sklípkanům s respektem a být při manipulaci opatrní. Jak jsme si řekli, je to druh stromového sklípkana, tudíž je poměrně rychlá. Oni všichni ty Poecilotherie jsou rychlí, ale za mě opravdu tento druh, konkrétně Metallica, patří mezi ty nejklidnější. Další věc je to, že pokud budete chtít mít úspěšný odchov, je důležité, abyste tento druh zazimovali. No, to zimování je různé, zazimovávají se třeba i rody Pampobeteus, aby ten odchov byl úspěšný. Teplota jim vyhovuje od 25 do 28 stupňů a pokud dodržíte veškeré věci, které oni potřebují, tak vám sklípkám bude prosperovat. Tady vidíte samotnou Poecilotherii Metallica. Za mě je to jeden nejhezčí druh Poecilotherií. Toto je konkrétně zhruba sedmileté zvíře. Je dobré tyto sklípkany, jelikož se jedná o stromový druh sklípkana, je dobré je chovat ve vyšších buď teráriích nebo plastových boxech. Minimálně ta velikost toho ubikace by měla být zhruba 30 x 30 a na výšku 40 až 45 cm. Jo, záleží na vás, jestli jí dáte misku s vodou do terária nebo ne. Tím, že je to stromový druh sklípkaná, tak když vlastně zarosíte ty pavučiny, tak ona se z nich napije. Jo, vidíte, že je to, dá se říct, že klidný druh. Jo, asi bych řekla, z mého pohledu je to nejklidnější druh z Poecilotherii. Samozřejmě pořád je to Poecilotherie, je to druh sklípkana, který je toxicky významný a člověk by měl k těmto sklípkanům přistupovat opravdu s respektem. Tak, dneska jsme si řekli něco o rodu Poecilotheria. Doufám, že vám toto video bylo něčím nápomocné. Sdílejte nás, lajkujte nás, komentujte nás a věřím, že třeba se rozhodnete pro příště si pořídit zrovna rod Poecilotheria. Mějte se fajn, ahoj!